Tak, já vás vítám na dalším běhu. Jestli počítám dobře, tak je to 26. ročník tohoto semináře, který se koná tradičně ve čtvrtek večer. Ta tradice se tahne od začátku 20. století, protože ve čtvrtek večer se setkávali takový kroužek lidí zabývající se filozofií vědy ve jedné vídeňské kavárně, což organizoval Filip Frank, o kterém se ještě zmíníme, no a proto to prostě máme ve čtvrtek večer. Tak, dále se omlouvám jako štamgastům, to je těm, kteří už tady shodili loni a na tenhle seminář víckrát, protože to, co tady mám na začátku, to už viděli, ale to vždycky pro jistotu promítám. To je tady určeno pro ty, kteří jsou tady poprvé, aby se rozhodli, jestli se nemají hnedka stát a jít domů, protože údajně slavný teoretický fyzik Richard Feynman prohlásil, že filozofie vědy je vědcům asi ta užitečná, asi tak jako ornitologie ptáků. Ale takže jako to je varování. Na druhé straně, tenhle ten pán taky není tak úplně neznámý a Einstein se naopak o epistemologii vyjadřoval velice jako s velkým uznáním. Jo? Tam je to, ten citát je tam delší, ale já ho nebudu celý překládat, ale stručně řečeno, Einstein říká, že epistemologie bez kontaktu s vědou by byla prázdným schématem, a se věda bez epistemologie by byla primitivní a zmatená. Jo? Čili to jsou takové dva krajní pohledy na tu filozofii vědy. Omluvou jako pro náš seminář může být to, že ono i ten název filozofie možná je trošku přehnaný, protože v tom programu, jednak v tomto semestru, jednak v letním semestru, kde na to bude navazovat takový seminář, který pak každý týden a je ucelený, který bude mít v tomhletom školním roce profesor Podolský a profesor Cejnár, no tak tam se vlastně mluví o fyzice a o historii fyziky a různých interpretacích fyziky. No a i tady na podzim budeme mluvit vlastně o, aspoň někdy o čistě fyzikálních tématech. A vycházíme zase z citátu někoho slavného, to je z Wernera Heisenberga. Werner Heisenberg, jak asi všichni víte, je jeden z otců kvantové teorie a jeho mladším přítelem a pozdějším spolupracovníkem byl Karl von Weizsäcker. A když Weizsäcker končil gymnázium, tak Heisenberg už byl slovutný vědec, když mu bylo něco jako 25 nebo tak. A takže Weizsäcker se psal dopis Heisenbergovi a ptal se ho, jestli má jít studovat filozofii nebo fyziku. A Heisenberg mu odpověděl, že když chce, tak jde studovat filozofii, ale, a teďka je to podstatné, že jo, si musí uvědomit, že nejdůležitější filozofickou událostí 20. století je moderní fyzika. A pak jako tak trochu žertoval, že tedy jako prostě, když chce rozumět moderní fyzice, tak ji musí dělat a musí začít brzo, takže až začne s fyzikou a pak, jako to byl tak lehký žert, že Platon říká, že ideji dobrá člověk porozumí, až když je mu víc než 50 let, takže má ještě hodně času, protože idea dobrá to je základ veškeré filozofie. Ale tak jako to tím chci říci, že budeme mít zde témata, která jsou vlastně čistě fyzikální, jenom pojímaná trošičku jako z jiného strany pohledu nebo
Tak jo. Teď, tam už jsem to přehmát, že jo, ale mohli jste tam přečíst, to jsou taková učená slova, že, jo, že to, čemu se česky říká, to je poznání, proto jsou dokonce tři učená slova. Jedno je epistemologie, která se tak nejvíc užívá v anglosaské literatuře, řekněme. Pak je gnoseologie od gnosis, že jo, to je tak tohle. A jedno ještě noetika, to je všechno to samé. Prostě v podstatě teorie poznání, čili zhruba řečeno nauka o tom, jakým způsobem se dovídáme věci o světě. Že jo. Samozřejmě jako představa filozofů, a to s tomu patří ten dnešní seminář, je taková, že ty filozofové by chtěli umět dát nějaký návod, jak to dělat, jak věci objevovat a jak jim dávat smysl a podobně. No a na některé ty zádrhele dneska upozorníme. Tak nejdřív tedy k tomu, co je v názvu toho semináře, Francis Baconovi. Francis Bacon pocházel z takové jako, no, významné rodiny, jeho otec zastával významnou funkci u dvora, jeho matka byla taky jako taková intelektuální osoba. On vystupoval v Cambridge, pak nějak působil v Paříži a je podstatné bylo, že dokud byla ještě naživu královna Alžběta I., tak zase tak moc velká, jako velké přízně se mu nedostávalo. Jo? Pak ale v roce 1603 nastoupil král Jakub a za jeho vlády nastal takový raketový zestup Bacona. Získal, nebudu říkat ty funkce jednotlivé, to nejvyšší, co získal, že se v roce 1618 stal teda kancléřem, takže to už bylo jako opravdu jako v podstatě po králi nejvýznamnější osobnost království. Pak ovšem přišel pád dolu, kdy v roce 1621 byl obviněn z braní úplatků, no a jako vlastně docela přísně odsouzen. Dostal několik, byl měl odsouzen k několika letům vězení, k nějaké veliké pokutě, ale jako tu pokutu nemusel nakonec zaplatit a v tom vězení strávil 4 dny. Takže jako dopad vcelku dobře. A teďka jako právě má řadu obhájců, kteří tvrdí, že to byl nespravedlivý proces a že byl jako neprávě odsouzen. Na druhé straně se zdá, že spíš, no, že to bylo takové trochu složité. Jo? Prostě v té době zdá se, nepatřilo, k nějak nebylo pokládáno za velký hřích, když on jak byl v funkci nějakého toho hlavního zástup Etorniho jako hlavního jako státního zástupce. Takže ty lidi, kteří jako on pak soudil nebo se účastnili jejich soudu, dávali různé dary. Jako, a ta jako nezávislost soudcovská spočívala v tom, jak on to někde taky pak říkal, když prostě se tím nenechal ovlivnit. To známe i z moderní doby, že jo, prostě. Dávají se kabelky a podobně a šperky, ale prostě hlavní, aby jako ta dotyčná osoba přesto jak ne, nikomu nenadržovala. No, s tím Baconem právě to je takové složité, nicméně, jako, jak říkám, dopadl dobře v tom smyslu, že vlastně ten trest nemusel vykonat, ale byl zbaven úřadů. A stáhl se tedy na venkov, kde si celkem pohodlně žil a psal knihy. Takže díky tomu, že prostě jeho politická kariéra skončila, toho hodně pak napsal. A prostě zemřel, zdá se, to je trošku pověst, že
díky tomu, že nějak experimentoval snad s mražením potravy, s mražením kuřat a přitom nějak nastýt, no a umřel. Ale to je zase v oblasti legend, jo, trochu. Nicméně, ještě jako s ním je zajímavé to, že v půlce 19. století a drželo se to do začátku tak do 20. let 20. století, existovala poměrně silná škola zastánců toho, že Shakespeareovo dílo vlastně napsal Francis Bacon. Ty argumenty byly prostě, že ten Shakespeare nebyl nějak zvlášť vzdělaný, aspoň co se o něm ví. A Francis Bacon byl v té době jeden z nejvzdělanějších lidí, tak takové ty chytré filozofické výroky, které najdeme v Shakespeareově díle, prostě vedly k tomu, že si myslel, že to musel napsat někdo jako podstatně vzdělanější, než byl herec Shakespeare. Dnes se to jako zdá víc vyvrácené. Zajímavé je, že tedy jako tuhletu teorii zastával velice silně Mark Twain, toto jako bych nás netohle, ale z našeho hlediska, že Georg Cantor, že jo, ten, který je známý z teorie množení Cantorovo diskontinuum a takovéhle věci, tak mimo jiné taky se velice zasazoval za tuto teorii. Tak, teďka Baconovy spisy. To nejstarší, co napsal, to bylo ještě, bylo na začátku jeho politické kariéry, to bylo ty Advancement of Learning. A potom, jako když už skončil s tou politikou a měl čas psát, tak nejznámější od něho nebo nejvýznamnější toto nové Organum, pak tamto ty druhé dvě vlastně nevím pořádně, co to je. Jako nedíval jsem se na ně, a pak napsal nějaké zajímavé eseje, které jsou opravdu pěkné čtení, a takovou science fiction, nová Atlantida, což je taková jako fantasy prostě o té nové Atlantidě, jako kde hlásá různé teorie a pak prostě ten The World. Tak nejdůležitější asi je to novum organum. Já tady mám k tomu vysvětl, jo. Organon, na novou New Organon, teda anglicky. Organon znamená nástroj latinsky, jo. Ale říká se tak sedmi Aristotelům spisům o logice. Takže to nové organum bylo něco, co jako navazovalo na tu Aristotelovo dílo a mělo být jaksi novým v tomhle smyslu. A tam právě on jako předkládá svoje myšlenky o tom, co dneska teda, nebo později se začalo nazývat empirický přístup, empirická filozofie. Že? Samozřejmě jednou z takových základních věcí, co filozofové dělají, že věci klasifikují různě. Takže filozofie, ta se dá dělit podle různých hledisek, a to jedno, ale které mně připadá takové nejvýznamnější, to je právě hledisko přístupu k tomu, jak vysvětlujeme, jak získáváme znalosti o světě. Ano, a tady jsou dva směry podstatné. Jedno, kterému se říká racionalismus, a druhému, kterému se říká empirismus. O tom racionalismu uslyšíme za 14 dní velice jaksi podloženě od profesora Kratochvíla, protože i když samozřejmě vždycky můžeme říct, že už ten a tak dále, ale ten řecký přístup k poznání byl převážně racionalistický. Prostě ty filozofie nějakým způsobem získávají znalosti poznávání světa a kde to jaksi tím racionálním způsobem, to znamená čistými úvahami o tom světě, ne, že by vycházeli nějak z experimentu. Samozřejmě, že takhle řekneme, tak je to z nějakou nesmysl. Že jo? Samozřejmě i ty Řekové, nebo pračlověk Janeček, že jo? Když se chtěl, když chtěl lovit, no, tak se naučil házet
prostě empiricky, že věděl, že když takhle hodí tím kamenem a když to dělá podobným způsobem, tak ten kámen letí po podobné dráze a může tím něco lovit. Ale tohleto empirické poznání to bylo nějak tak jako, no nepříliš váženo, řekněme, v tom starém Řecku. To si nechme na příště, že jo. Bacon byl asi první, kdo tak jasně formuloval, co se rozumí právě tím empirickým poznáním. A v tom novém Organonu tam jako právě vykládá, jak se musí jako sbírat ty empirická data o světě a z toho konstruovat nějaký obraz světa. No. A to, co je opravdu jako spojeno s jeho jménem, je jaksi metoda nebo metodika, která se říká indukce. Indukcí, že jo, všichni tady víme, co je to matematická indukce. Indukcí v té filozofii se míní prostě zhruba to, co tam je napsáno. Že jo. A tak to formuloval ten Bacon. Že z mnohonásobového pozorování nějaké zákonitosti usoudíme na její všeobecnou platnost. No a teď právě kolem tohle té představy, jak je to s tou indukcí, kolem toho se odvíjí spousta filozofického uvažování až do dnešní doby a vlastně nikdy to nebylo tak úplně vyřešeno. V čem to jako spočívá ten problém, slyšeno velice jako jednoduchým jazykem. Že jo. Tak jistě, že na jednu stranu uznáme, že veškeré naše nebo značná část našeho poznání je získána tou indukcí. Že jo. Když jsme byli malí, tak jsme si šáli třeba horká kamna a pak jsme věděli, že když ty kamna jsou červený, tak se na ně má šát, protože zobecníme, že k tomu vždycky bude následovat to, že mě to spálí. Že jo. Předpokládám, řadu věcí se naučím, aniž bych znal nějaké fyzikální zákony kolem toho, no tak prostě se naučím řadu věcí praktikovat a prostě čistou zkušeností, že zobecníme to, co jsme mockrát jako udělali, zobecníme, že to bude platit vždycky. No ale samozřejmě na tomto fóru je zbytečné vysvětlovat, že rozhodně není jednoduché říci, nebo není jednoduché tvrdit, že když něco nastane nkrát, že to nutně nastane i po n plus jedné. Jo? Tak já ještě se k tomuhle vrátím, že to je jako velice hluboký problém. A ten Bacon ještě jednou věcí je známý, to je z toho New Organonu, totiž takovou paralelou, která je velice výstižná. Totiž on tam říká, že jako to je právě nějak rozlišuje ty lidi experimentu, což je čemu se teďka říká empirici, a ty přirovnává k mravencům, protože ty mravenci sbírají ty tří nějaké jehličiny a tak a nosejí to na mraveniště a z toho prostě něco budujou. Naopak racionalisty přirovnává k pavoukům, protože pavouci ty jako zdánlivě z ničeho ze sebe soukají tu nit a z té niti snovají tu stavbu, tu pavučinu, že jo? Čili to jako je představa čistého racionalisty, že nějak ze sebe, ze svých logických úvah nějak vyvozuje, jak svět může vypadat. No a Bacon právě tady k tomu přistupuje opatrně, ale právě ta opatrnost ve filozofii vždycky problém, jo? Kdy jako si je vědom toho, že nějaké to přemýšlení je potřeba, že jen tak jako hromadit empirická data nestačí,
že se musí nějak zpracovat, takže to ten správný přístup ve filozofii, ten vystihuje představou včely, která sbírá ten nektar, nějak ho v sobě zpracuje a potom ze sebe vydává ten med nebo vosk a tak a z toho nějak staví. Že? Takže to je tam jako ten dlouhý citát z toho Bacona, že stejně, že to je ve filozofii, jak je to tam o těch včelách, že sbírají z těch květů, že nemůžeme spolehnout jenom na sílu mysli a prostě musíme postupovat tak, jako ty včely, prostě nějakým způsobem přetvářet ty empirické poznatky, z něco z nich vyvozovat. Nicméně, jako když mluví o tom právě jaksi hromadění poznatků, tak přes tuto jako vlastně opatrnost, nebo to, co pak jako u pozdějších filozofů třeba bylo podrobněji rozváděno, tak jako základ bere, že to poznání nějaký příslušný přichází opravdu z té empirie, z té zkušenosti. Jo. On tam, tohle co byl vždycky problém, jmenovitě v téhle době, že jo, protože spousta ty nejdůležitější pravdy, že jo, byly pravdy dané zjevením, náboženský. Jo. To znamená, a to on rozlišuje právě jako dvě různé věci, že jsou ty pravdy zjevené, ale v té vědě, kterou on takhle jako vlastně pomáhá zakládat, tam se mají právě užívat ty pravdy, které se získají z té zkušenosti a jaksi, jakýmsi zobecněním těch pravidel zkušenosti. No, takovým jako dalším mužem v tom řetězu těch důležitých empiriků je John Locke. Víte ty data narození, to jako ten Bacon, že jo, psal ty věci ještě předtím, než se Locke narodil. A to je takový empirik skutečně jako důsledný. S ním je spojena především to, čemu se říká představa tabuli rásy. Jo? Prostě, mluví se o něm jako o ovci, to řeknu hned, o otci osvícenství, to znamená, že o časově to tak akorát nastává, že 18. století to byla doba, kdy se tak nějak připravoval nebo rozvíjel to, co dneska označujeme jako osvícenství, a to nechci teďka zabíjat dále. Od něj mimo jiné pochází teorie společenské smlouvy. To je něco, co jako vlastně známe z různých, řekněme, formulací, když se mluví o lidských právech a podobně, kdy ta teorie společenské smlouvy spočívá v tom, že jako člověk má nějaká svoje práva, a teď ale, aby někdo mu pomáhal hájit ho a podobně, tak se nějakých těch svých práv vzdá a dá je státu, a stát potom za to, nebo vladaři, že jo, a vladař potom se stará o jeho bezpečí. Ale jsou práva, odtud jsou takové ty formulace nezadatelná lidská práva a podobně, který ten vladař nesmí přijmout nebo nesmí zbavit, ty podané. Že jo. To jsou ty jako základní nezadatelná lidská práva, která prostě nesmí být omezena ani za tím účelem, abych řekněme, zabránil terorismu nebo něčemu, prostě abych nějakým způsobem byl se jako podřídil tomu vladaři víc, než je absolutně nutno. Tak,
No a teďka se týče toho. Právě té teorie poznání, tak Locke právě propagoval, že poznání se získává pečlivým pozorováním, nejsou žádné vrozené ideje. Mysl, když se dítě narodí, tak mysl je prázdná, tabulka popisovaná jako zkušeností, říkal se tomu tabula rasa. Takže ta představa byla, veškeré znalosti, co máme, se získají teprve, když jako to dítě se narodí a roste, získává nějaké zkušenosti, ať už mu to někdo povídá, nebo vlastní zkušenosti, ale prostě sám se nerodí se s ničím jako v hlavě. Jo? Tak tohle samozřejmě, když by se ho zase zpochybnila z moderního hlediska, tak jako je to těžko říct, že prostě je tady nějaký vývoj, to dítě získává nějaký genetický informace po svých rodičích, že jo, čili jako propagovat, že přichází úplně čisté a teprve se buduje všechno v tom mozku, to je trochu problém, ale to teďka nechme, to jenom prostě zdůrazněme, že tohle byla ta Lockova myšlenka toho čistému a hlavně jako ten důraz na to, že veškeré znalosti pocházejí z té zkušenosti. No, pokrátce po Lockovi, že jo, nebo jako mladším současníkem Locka byl Isaac Newton, kterého jako právě se pokládá za otce moderní vědy. Tohle je obraz od výborného malíře z romantické etapy z 19. století Williama Blakea. Blake jako namaloval řadu velice krásných obrazů a jsou od něj taky jako básně a různé proklamace. No a jeden z takových jeho výroků je, tohle to je jenom často citované dvojverší od Alexandra Poupa. U toho se nebudu zastavovat, to už jste možná odskrát slyšel, ale ten Blakeův výrok je, že věda je ďábel a Newton a Locke jsou jeho velekněžími. Prostě to tak nějak zobrazuje tu romantickou reakci 19. století právě na to osvícenství a na úctu, nebo velikou úctu k vědě, k racionálním uvažování a podobně, kdy podle toho Blakea jako, a samozřejmě nejenom Blakea, existuje něco takové poznání jako jiné, že jo. Blake v nějaké básni říká, že něco se rozvíjelo, až byla stvořena filozofie pěti smyslů. Jurisen zaplakal a svěřil vládu Newtonovi a Lockovi. Ale to jsou nesympatické osoby v tomhle smyslu, že jo? Prostě kromě té filozofie pěti smyslů, to, s čím se zabývá věda a podobně, pak je nějaké takové jiné poznání, že jo? To jde stranou, to jenom chci říci, že řekněme ten přísný empirismus, který putoval, nebo se rozvíjel v té osvícenské době s tím důrazem na rozum a na právě empirickou zkušenost, jak si našel pak zase nepřátele. Tak a teď se vrátíme k jinému významnému empirikovi, a tím je David Hume. Máme ho tam s datem narození, teda s datem úmrtí Newtona, že jo, čili to byl takový jako, byl chlapec, když Newton umřel. No a
Newton, teda Hume právě napsal velice vlivnou knihu, nebo dvě knihy, že jo, teda to Treatise on Human Nature a Inquiry into Human Understanding. Ty jsou vlastně tak trošku ekvivalentní jedné se stručením té druhé. No a tam Hume podrobuje kritice právě to, na co ten empirismus chce stavět. Jistě, že v první chvíli se nám zdá ten empirický přístup velice rozumný. Prostě máme jako si čerpat se zkušenosti z toho, co nějak poznáváme, měříme a podobně ve světě kolem nás. No a z toho pak třeba budovat nějaká zobecnění, kterými jsou teorie. Tak. No, Hume podrobil kritice dvě věci. Jedno byla pojem kauzality, tomu se teďka nebudu věnovat, ale prostě on tvrdil, že jako z toho, že jak běžně teda pochází za kauzalitu, že vždycky, když nastane A, tak nastane taky B, tak jako neplyne, že by byly spolu nějak propojeny. Tohle teďka opustím, jo. Ale ta druhá kritika se právě týká toho, to, co formuloval ten Bacon, jako to základní poznávací pravidlo empirismu, to je ten princip indukce. To je, Hume říkal, že z toho, že B následlo při všech dosavadních pozorováních, vždycky nějakou událost A, neplyne, že mu tak bude vždycky. Tedy, že platí zákon, z A plyne B. Tak samozřejmě, když se nad tím zamyslíme, jak to hnedka uznáme, že jo. Prostě z toho, že se mi zatím vždycky všechny kameny, co jsem pozoroval, padaly k zemi, tak jako jistě, že neplyne, že to musí být v budoucnosti taky tak. Prostě všechna ta moje zkušenost se týká minulosti. Čili logicky nemůžu tvrdit, že logicky z toho nějak vyplývá, že tomu tak bude vždycky. Krom toho ještě ty moje pozorování minulosti jsou nutně výběrová. Že jo? Co když jsem náhodou vždycky jenom pozoroval ty výjimečné situace, kdy jako k něčemu nastávalo to A, a po něm následovalo B, a prostě jsem si nevšiml těch, kde tomu tak nebylo. Jo. Samozřejmě, že na jednu stranu uznáme, že tohle je logicky pravda, že veškerá ta pozorování, co já udělám, se týká i minulosti, a logicky z toho neplyne, že tomu tak musí být v budoucnosti. Na druhou stranu, ale takhle jako běžně uvažujeme, a rozhodně ta metoda, kterou ten Bacon propagoval, že to zobecníme a povýšíme na obecně platnou zákonitost, no to je způsob, jak ta věda určitě postupuje, že prostě zjistí něco, a zobecní to, tohle je jakýsi obecní zákon, který bude platit vždycky, jo. Tak k tomuhle, že jo, právě se dá říct jenom to, že i když je to pravda, tak to zavede veškerou vědu o poznání do slepé uličky. Proti tomu nemůžu se nic namítnout, ale co z toho, prostě jenom vím, dobře, jako tak to nějak logicky neplyne. No ale teď jako tu indukci chci používat a prakticky určitě používám, jo. Takže počkejte, to nějak nefunguje.
Jo, to jsou ty kritiky, to jsem jenom zúraznil takhle. Pochybnosti u indukcí, jo. Tak to jenom tak někde jinde než nějaké vědě, že jo. Když si vezmete taková různá rčení, která jsou, já je tam dávám takový latinský, aby to vypadalo učeně, jo, ale to je, co říká, že jo. Smrt je jistá, hodina je nejistá, že jo. No. Teď ale řekněme, to druhý je, kdo zalže jednou, zalže vždycky. Tak to je takový jako závěr z té indukce, induktivní, to je určitě jako moc neuznámé, no ale hlavně jako to jen tak spíš žert, jo. Ale když si vezmeme úsloví, že jo, že tak dlouho se chodí se džbánem po vodu, až se ucho utrhne, tak to je právě ten problém, který s tou indukcí máme, že jo. Možná jsme zdědili džbán po babičce a ta ho zbavděla ještě po svý babičce a pořád jako se nerozbil a chodil se s ním po vodu. Ale opravdu se někdy srdně stává, že najednou ten materiál se už unaví tolik, že se to ucho utrhne, jo. No a jak tenhle ten případ nějak odlišit, jo, jak jako rozpoznat tu správnou indukci, kdy jako to zobecnění, že něco je všeobecným pravidlem, všeobecným základem, který nastává vždycky, odlišit od něčeho, co jako najednou může přestat platit, jo. Teď to nebude rozebírat, jako proč vlastně se takovýto ucho může utrhnout, když vycházíme z nějaké fundamentální fyziky, že jo, protože asi bych to ani neuměl moc, jo, prostě to jde o to, že jako když máme jakou fundamentální fyziku, tak tam jsou zákony, které jsou na čase nezávislé, čili když zkonstruujeme něco, co prostě představuje stabilní strukturu, no tak protože předpokládá, zákony platí skutečně, jsou na čase nezávislé, tak by měla být skutečně stabilní, platit vždycky. No ale pak přijdou do úvah věci jako chaos, nejrůznější narušení teda těch, že prostě celý ten, jako ten popis té, toho džbánu není tak čistý, abychom to uměli udělat jen na základě těch zákonů základní fyziky a nebrat v úvahu, řekněme, podmínky, za kterých byl vytvářen a podobně, takže to nechme brát dál, ale vezměme si něco, co jako jste asi teďka v letním semestru, jako co jste asi viděli, že jo? Kdy taková vzor takzvaně induktivně vybudované teorie je klasická elektrodynamika. Prostě to se vykládá tak a vidím prostě člověka to naplní radostí, jak vidí, jak se to vylupuje z těch jednodušších věcí k složitějším, že jo. Měří se třeba Coulombův zákon a přijde se na to, že tedy ta přitažlivá síla mezi dvěma náboji je nepřímo uměrná čtverci vzdálenosti, či najde se Coulombův zákon. To už je jenom matematický přepis, že ten Coulombův zákon se dá popsat nějakou diferenciální rovnicí. No, potom jako přišel Ørsted a zjistil, že když se náboje pohybují, či když se vytvoří nějaký elektrický proud, tak to vychyluje magnetky, či se udělal závěr, že elektrický proud vytváří magnetické pole. No a pak přišel Faraday a Faradayovy zákony, kdy se ukázalo, že proměnné magnetické pole vytváří kolem sebe elektrické pole a nějakým způsobem se došlo k tomu, že se přidá pro člen, který odpovídá
tomu, že časová změna, řekněme, polarizace nebo Dčka, je ekvivalentní tomu, jako kdyby tam tekl nějaký proud. Takže tak jako krok po kroku se dostanou celé Maxwellovy rovnice vždycky na základě nějakých jednoduchých pokusů. Že? Teď samozřejmě, ale když si děláme tohle zobecňování, no tak ten každý krok můžeme zpochybňovat. Že? Protože řekněme, když si vezmete Coulombův zákon, tak jistě, že nějakým měřením se naměřilo, že ta síla je uměrná, nepřímo uměrná čtverci vzdálenosti. No ale když si představím, že tu zákon nějak zmodifikuju, že řekněme, ta síla exponenciálně ubývá, ale ze vzdáleností, ale pro malé vzdálenosti je to tak, že je to tak, pro malé vzdálenosti to bude nerozlišitelné experimentálně od toho, kdy tam máme to tam vidět, že jo? Nebo to není moc vidět, takže tohle, když teda to napíšu, že jo? Když máme potenciál něco, že je úměrno R, a jeho potenciál, kde tady dáme nějaký E na minus alfa R, že jo? Tak tohle ten exponenciální člen bude pro malé R strašně malý, takže v podstatě nebude to ovlivňovat. Ale když to R poroste, tak najednou tam nastane odříznutí a ve větších vzdálenostech se to bude lišit od toho původního, zákona typu 1/R velice podstatně, že jo. Čili to jen chci uvést, že řekněme ty zobecnění, že výsledek měření vzájemného působení náboje, když popíšu pomocí toho potenciálu 1/R, tak jako je přípustné si představit, že ten zákon je nějaký složitější, ale v tom oboru, ve kterém jsem pracoval, kterým jsem prováděl ta měření, se ta odchylka projeví jen velice nepatrně. Že jo. Když, abych mluvil o něčem, co jako tak opravdu funguje, že jo. Když si vezmete Einsteinův gravitační zákon, tak na malých vzdálenostech, jako řekněme, na vzdálenostech, které jsou v rámci sluneční soustavy, výborně funguje Newtonův gravitační zákon. Když ale to gravitační pole je silné, prostě jsou tam nějaké velké hmotnosti a podmínky, jaké třeba jsou, kolem toho, čemu říkáme černá díra, tak najednou odchylky od toho Newtonova gravitačního zákona jsou velice drastické. Že jo? Ten gravitační zákon, čili jako ten problém toho zobecnění do obecné zákonitosti není zdaleka jednoznačný. Tohle to hodně zdůrazňoval Albert Einstein, který právě zdůrazňoval, že od těch empirických dat není zdaleka jednoznačná cesta k nějaké té obecnější teorii. Ta se musí nějak prostě najít, pak musí být podložená experimentem, musí nějak být testovatelná, ale právě týkalo se to jeho způsobu, jak došel k obecné teorii relativity, není jednoznačná cesta od nějakých empirických dat k teorii, kterou na tomhle základě přijmeme. Tak. Teď právě si všimněme jedné věci, která právě trápila filozofii a fyziky velice moc právě řekněme na začátku 20. století. Tak,
Tady mám jméno Rudolfa Carnapa. Rudolf Carnap byl matematik nebo matematický logik. Vystudoval v Jeně. Jeho teze se týkala axiomatické teorie prostoru a času. Patřil teda do takové té skupiny, které se říkalo vídeňský kroužek, nebo skupina, která nějak navazovala na myšlenky Ernsta Macha a do které patřil, řekněme, ten Filip Frank, o kterém už jsem mluvil. Tak, no, ta teze s tou nedopadl moc dobře. On to posuzovali na katedře filozofie a prohlásili, že to je čistá fyzika, že tam nepatří. A posuzovali to jako fyzikové a ti říkali, že tam moc filozofie. Takže, no, to jako snad si obhájil, ale byl to problém právě toho, co oni vnášeli, tihle ty lidi, jako Carnap a další, do toho filozofování, že to byli lidi jako s dobrým fyzikálním vzděláním a tu rozebírali ty epistemologické důsledky prostě na konkrétní technicky matematicky jako podložené teorii. Tak, no a Carnap jako z toho hlediska kolem té indukce je důležitý tím, že on to jako je tady, vyšlo to později, ale už to rozebíral dříve, prostě pak tam budu mít ještě jedno jméno. Tady vidíte kontinuum induktivních metod. Jo? Carnap a další muž, Hans Reichenbach, to jsou důležití lidé, kteří propagovali něco, kdy interpretovali ten indukční zákon nějakým způsobem pravděpodobnostně. O co jde, jo? Snadno uznat, myslím, že jako jste uznali snadno, ne? Že je pravda, že logicky neplyne z toho, že vždycky, když pustím tu křídu, že bude padat dolů, že tomu tak bude i zítra nebo pozítří. Ale zdá se nám, že je rozumné předpokládat, že jestliže těch experimentů, které byly v souladu s nějakou takovouhle přijatou hypotézou, je víc a víc, takže je pravděpodobnější, že skutečně takové obecné pravidlo platí. To se snažili jako propagovat jak ten Carnap, který jako věnoval článek a potom knihu, jo, která se týkala právě logiky s touhletou pravděpodobnostní interpretací. No a hlavním jaksi představitelem tohle směru právě byl ten Hans Reichenbach. Hans Reichenbach jako měl výborné fyzikální matematické vzdělání, napsal několik knih a myslím, že některé z nich jsou pořád jako stojí za čtení. Já to mám na mysli hlavně tamhle tu knihu, tam má být filozofii samozřejmě, Of Space and Time, Raum und Zeit, Lehre, kdy to byl takový jako epistemologický rozbor k teorii, k obecné teorie relativity a dalších teorií gravitace, které kvetly v té době. A on tam zavedl řadu takových jaksi logických prvků, terminologií a podobně, které jako zpřesňovaly, řekněme, co jsou ty základní myšlenky, které obecné relativity platí. No a tady mám napsáno Hamletův monolog. Jo? Napsal taky populární knížku, která se jmenuje Vznik vědecké filozofie. Rise of Scientific Philosophy. A tam má kapitolu, která se jmenuje Hamletův monolog. Hamleta všichni známe, že obsah. A
běžně se Hamlet interpretuje jako drama člověka, který není schopen se rozhodnout a tou nerozhodností prostě pak způsobí malér. Jo? No, jenomže jako v tom Hamletovi nejde o to, že ten Hamlet by se bál prostě za, jako o svůj život nebo tak nějakým jako pomstit svého otce na králi Klaudiovi, ale on má obavy z toho, jestli skutečně jde za správnou věcí. Že jo. Tam je, v Hamletovi je monolog, kdy přijedou herci a on se chce přesvědčit, jestli to, co mu sdělil duch, tedy, že ten král Claudius zabil jeho otce, tak, že to je pravda, že, jestli to je pravda, že jo. A on tam říká, ten duch by mohl být i ďábel. Ďábel má tu schopnost se přiudívat svůdně. Ale já sáhnu na zoubek, že nechá se hrát o těch herců hru, která bude připomínat to zavraždění nebo tu smrt Hamletova otce. No a sáhnu na zoubek, nespustí moc očí, tím myslí toho svého strýce, že jo. Hraje sítí, v níž jeho veličenstvo vrah se chytí, že jo. No a potom teda herci zahrajou tu hru, Claudius je rozčílený, vyděšený, uteče ze sálu, čili to Hamlet bere jako potvrzení toho, že skutečně tedy je viníkem a že tedy on může na základě toho, co mu sdělil ten duch, ho spravedlivě potrestat. No a tohle ovšem Reichenbach tam rozebírá a ukazuje, že samozřejmě, že když bychom šli s tím dále, s tím monologem, on tam to rozbíjá, že jo, tak prostě dobře, tak král byl rozrušený. Co ale, když on byl rozrušený proto, že si myslí, že ho Hamlet podezřívá, no tak proto se rozrušil, že jo. Teď postupně ukazuje, jak si jakákoliv stupeň toho, kdy se dozví nějaké další informace, nikdy tu vinu Claudia úplně nezaručej. Ale to je právě důležité u toho Reichenbacha. On to interpretuje tak, že pravděpodobnost toho, že on je opravdu tím vrahem, roste a roste. Tohle je samozřejmě problém, kterým se setkává lidstvo v každodenním životě, že jo. Občas prostě se soudí nějaký vrah, nedojde k odsouzení, protože není dostatek důkazů. Ale naopak, když dojde dostatek důkazů, tak vždycky můžeme vést úvahy. No dobře, jako tady máme očitého svědka té vraždy. Ale co když trpěl halucinací, jo? Prostě vždycky můžeme zpochybnit nějakým způsobem, že to, co jaksi, na co máme důkazy v uvozovkách, že vlastně je nějak zpochybnitelné. Že jo? No a ten Reichenbach právě s tou teorií, která je od něj a od Carnapa, to je teorie, že prostě sice, když získáváme další a další důkazy o nějakém jevu, jo, tak sice pořád neprokazujeme, že jsme něco pokázali s jistotou, ale že roste pravděpodobnost toho, že skutečně jako ten argument je správný, že řekněme, ta vina je pravděpodobnější a pravděpodobnější. V tom Reichenbachovi ten Hamlet končí tím, že říká, no, jako na to musí být někdo jiný než Hamlet, aby dokázal konat jen na základě pravděpodobnosti.
Na druhé straně to je ten Reichenbachův přístup k tomu, jak pojíbat ten problém indukce. Že jo? Když to zrekapituluju, když pozorujeme, že se nějaký děj opakuje, že jo? Uděláme nějakou hypotézu, že tohleto je obecné pravidlo, tak sice nemáme jistotu, že skutečně to obecné pravidlo bude vždycky platit. Ale s každým uskutečněným experimentem, který je v souladu s tím obecným pravidlem, získáváme větší a větší pravděpodobnost, že skutečně ta hypotéza je správná, že řekněme, to pravidlo je správné. Že jo? Čili řečeno jednoduše, já ještě řeknu příklad, teda jenom, abych to zamotal trochu. A to je příklad muže, o kterém teď budu mluvit, se Karla Popra. Když si představíme, že hrajeme kostky s kostkou, že jo? A když pětkrát za sebou padne šestka, tak si můžeme říct, měli jsme štěstí. Když padne 50krát ta šestka, tak už je nám to podivné. A když padne po sobě milionkrát, tak si řekneme, že ta kostka musí být nějak upravená, protože prostě vždycky padla šestka na ní. Jo? Že to je kostka, na které vždycky padá šestka, i když to vypadá, jako že žádná úprava s ní není. No ale z jiného hlediska, když si představím, že do nekonečna házíme kostkou, tak budou určitě nastávat situace, kdy ta šestka padne šestkrát za sebou, ale pak taky padne, řekněme, 70krát za sebou a pak třeba miliardkrát za sebou. Když totiž jako tam dáme to nekonečno, že nekonečně dlouho něco provádíme, no tak v té řadě určitě se budou vyskytovat všechny možnosti, čili taky to, že řekněme, ta kostka padá pořád stejně a stejně. Jo. No a teďka jako to reichmarkovské uvažování je takové, že řekněme, když teda jako mockrát padla ta kostka, tak je pravděpodobnější, že po dalším pokusu padne zase. Jo. I když vidíme z toho příkladu, že se může stát, že vlastně na konci té šťastné série už prostě nikdy nepadne. Jo. Takže to bylo ta myšlenka, že ta indukce nás nevede k nějakým jistotám, k jistotě, k pravidlu, které mi zaručuje, že věci jsou skutečně tak, jak jsou, čili že zobecním toho, že nějaký experiment nastával, dával ten na ten výsledek, můžu uzavřít, že s jistotou tomu tak bude. Ale nějak čím víc těch experimentů provedu, tak to má být pravděpodobnější a pravděpodobnější. Tomuhle věnovali velké úsilí. Jednak s tím, že řekněme, takové to prosté pravidlo, co to je pravděpodobnost, že to je počet příznivých, počtu možných těch, to nám nestačí jako i v některých situacích jako matematických tohle vzít jako definici pravděpodobnosti. Takže existuje řada nějakých definic pravděpodobností. Oni se snažili nějak využít nějakou tu nejvhodnější pro právě stanovení nějakého toho indukčního pravidla. No a budovali logiku založenou na tom, že právě výroky platí s určitou pravděpodobností a co z toho můžu uzavřít. Jo. Tak, no a tohle nějak ukončilo se do jisté míry. Dílem nebo prací tamhle toho muže Karla Popra, čestného doktora Karlovy univerzity z let asi z roku 1992, myslím, nebo tak nějak byl tady,
Ten Karl Popper napsal knihu, několik knih, že jo, které tamhle máme. Máme tu otevřenou společnost a mám proto, že on velice pochvaluje Československo předválečné, že to byla jako skvělá demokratická země, ale to se netýká našeho problému. Ale základním dílem je ta logika vědeckého bádání, existuje v češtině, která přeložená, originální německý, ale většinou se cituje teda ten anglický překlad. A byl to Rakušan, teda, nebo studoval jako ve Vídni, byl ve styku s těma, s tím kroužkem těch novopozitivistů, jako byl právě třeba Philip Frank, nebo ten Rudolf Carnap. Ale ne úplně s ním souhlasil a hlavně on celý ten problém jako otočil. On říkal, dobře, jako ta základní myšlenka, jak chtěli budovat tu vědu a její oprávněnost zdůvodňovat ty lidé z toho vídeňského kroužku, to byla myšlenka, že nějakým se ověřujeme ty vědecké teorie. Rudolf Carnap je autorem toho, co s tím se vždycky zkracuje, to kritérium těch novopozitivistů, že smysl věty je metoda její verifikace. Teď se nebudu zabývat jako logickou strukturu téhle věci, která bývá kritizovaná. Ale ta myšlenka byla taková, že když něco řeknu, tak to musí být nějakým způsobem ověřitelné nějakým experimentálním výsledkem. Takže Karl Popper jako argumentoval, že když mám jakoukoliv teorii a ta má nějaký důsledek a já ten důsledek jako vždycky při pozorování shledám, že je tak, jak to ta teorie předkládá, tak tím nedokážu, že ta teorie je správná. Ta teorie může mít jiné důsledky, které, řekněme, časem se ukážou, že ve skutečnosti něco nefunguje podle té teorie. A čili, když udělám libovolný počet pozorování, který mi nějakou teorii ověřují ve smyslu, že jsou v ní souladu, tak jsem neprokázal platnost té teorie. Ale když se stane, že ta teorie, s kterou zkoumám, něco má nějaký důsledek a ten se ukáže, že není ve shodě s pozorováním, tak se tu teorii vyvrátil. Tomu se říká jako falzifikace teorie a poprvé teda kritérium falzifikovatelnosti teorie. No a ta myšlenka je, že tedy jako sice žádnou teorii nemůžu plně dokázat. Můžu ale nějakou teorii vyvrátit. Čili už to tak, jak to formuluje Popper, tak vědecké teorie jsou dosud nefalzifikované hypotézy. Čili k tomu principu indukce, jo? Řekněme, máme nějakou sadu pozorování, které vycházely nějakým způsobem. Na jejich základě se udělá teorie, že třeba to a to, jako kámen padá k zemi, bude platit vždycky. Jo. To je teorie, kterou uznávám do té doby, než se stane, že pustím kámen a ten kámen k zemi padat nebude. To by tu teorii vyvrátilo, jo? Falzifikovalo. Čili
ty teorie, jako žádnou teorii nemůžeme plně ověřit, aby jsme měli jistotu, že ta teorie platí, a můžeme ji vyvrátit. Čímž ten problém jako je obrácený, že opravdové jistot nikdy nemáme. Ale aby bylo něco vědecká teorie, tak právě Popper zdůrazňuje, že musí být vyvratitelná. To znamená, jako nesmí to být něco, co je jen takový blábol, který se dá vždycky nějakým způsobem vhodným slovním žonglováním jako uvést do souladu s tím, co zdánlivě tvrdí. Že jo? Prostě ta, když je něco vědecká teorie, tak musí říkat, co by způsobilo, nebo kdybychom řekli, že ta teorie neplatí. Prostě má nějaký důsledek, který když bude v rozporu s pozorováním, tak mi to tu teorii vrátí. Celá věc je značně komplikovanější, já přeskočím trošku ten příští bod, co tam mám, ale vědecká teorie prostě musí být falzifikovatelná. To znamená, jako ta teorie je tím lepší, že jo, když se to vezmete jako nějakou konkrétní teorii, že jo. Prostě když jsem zobecnil to pozorování, že kámen vždycky padá směrem k zemi, k tomu natvrzení, že kameny vždycky padají k zemi, tak to je takový příklad takové jako mini teorie, ale daleko lepší teorie je taková, která dává větší možnosti falzifikace. To je, když mám Newtonův gravitační zákon, tak z něj mi vyplyne, že kameny padají k zemi. Ale taky mi vyplyne z něho, jak se pohybují planety kolem Slunce a jak můžou vznikat hvězdy a další věci. Čili ta teorie, jako Newtonovská teorie gravitace, nabízí daleko pestřejší možnost svého vyvrácení, než je ta primitivní teorie kameny padají k zemi. Ale právě proto ty teorie jsou lepší, protože toho jako více říkají, takže tím nastavují více hruď té možné falzifikaci. Jo, já trošku přeskočím to další, tohle, a zakončím tímhle. Jo. Jako v jednom smyslu můžeme říci, že snaha filozofie od dávných dob byla získávat jakési jistoty o světě, ve kterém žijeme. Že jo. Ta myšlenka, řekněme, která se dotuje od toho Bacona, je, že když budu pečlivě shromažďovat údaje, které vedou k nějakému pravidlu, že něco vždycky nastává tím a tím způsobem, a já ho něco nastává tím a tím způsobem, já to zobecním, že to nastává vždycky tímhle způsobem. No tak, ta představa těch empirků byla, že nějak tohle je jistota, kterou získávám o tom světě kolem. Teď jsem se zmiňoval o různých možnostech zpochybňování tohle, že jako z nějakého takového partikulární řady pozorování udělám zobecnění, o které mám jistotu, že nějak platí. Jo? Tak. A teď. Tak. Teď jako zakončím, no tak, abych se tak vyzul z toho, abych udělal nějaký určitý závěr, ale on ten závěr neudělá nikdo, že jo, prostě. To je ten problém té indukce a problém toho lidského poznání, to je pořád otevřený problém, že jo. Tam je výrok, který právě je taky z Francise Bacona, který zní tak jako pěkně, že když člověk začne ujistot a jo,
když začne s představou jako jistot, tak končí v nejistotě. Když naopak začne jako v nejistotě, tak se propracuje k jistotě. Jo? Tak to zní pěkně, že jo? Prostě máme začít opatrně, být si nejistí, teď stanovit nějaká jasné zákony, jasná pravidla a jsme u těch jistot. No právě jsme tak naznačili, že k těm jistotám tímhle způsobem nikdy nedojdem, že jo. A právě ta myšlenka indukce nám k jistotě, že jsme dostali nějaký zákon, který zcela jistě platí, který je něco, na čemu stavět, prostě k tomu nevede. Na druhé straně, mýval jsem se o tom Karlu Poprovi, že jo? Ten vlastně ten problém vyřešil tím, že změnil cíl. Nebudeme teorie dokazovat, budeme se snažit vyvracet, snažit sfalzifikovat. No a řekneme, platná teorie je ta, co ještě nebyla vyvrácena. To nic neříká o tom, že někdy vyvrácena bude. Že jo? To jenom říká, že prostě z logických důvodů nemám možnost prokázat o nějaké teorie, že zcela jistě platí, ale mám možnost, když ta teorie vede k nějakému důsledku, který se ukáže v rozporu s pozorováním, v rozporu se zkušeností, tu teorii vyvrátit. To je jedna věc. Poprvé ovšem, ta filozofie se v posledních letech stala hodně populární. Na druhé straně ono vlastně moc toho neřekne, protože ono poprvé nedává sebemenší návod, jak ty hypotézy, které pak se snažíme falzifikovat, získáváme. Prostě ty nějak najdem, jo? A ve skutečnosti ta indukce sice nám jistě nevede jako k určitým výsledkům, k jistotám, ale může to být strategie, a je to strategie, jak se vědě často postupuje, jak se nějaké nové věci hledají. Prostě, že v podstatě tak, jak to chtěl ten Bacon, že jo, tak se nějaká pozorování zobecní. Všem často ta zobecní jsou úžasná, jo, že z toho malého předpokladu, který se tam vzal, se přijme teorie, která předpovídá spousty věcí a je to až neuvěřitelné, jak často, jako kolik toho takhle jako nalezené teorie předpověděli a ono to je ve shodě s pozorováním. Nicméně jako tu jistotu tam nedostaneme, ale ta indukce může být vhodnou strategií. No a tady jen takový výrok, že jo, ten Hamlet je skutečně krásný příklad toho, když rozebíráme ty úvahy Hamleta nad tím, jak chce získat jistotu o tom, že ten Claudius je skutečně v rájem jeho otce. Jak je to beznadějné, jak vždycky tam nějaký stín pochybnosti zůstane. Na druhé straně v Shakespeareovi jsem našel ještě jiný hezký výrok, který je překladu posledním je to něco za něco, measure for measure, kde se říká, pochybnosti jsou zrádci. Berou nám to, co bychom mohli získat, nemít strach to zkusit. A to je vlastně velice hezké pravidlo, že vzhledem k tomu, že jak jsme říkali, ten Bacon vlastně byl Shakespeare, tak kdy vlastně říká, jak s tou indukcí pracovat. Prostě my to zkusíme, že jo. Poprvé nám pak říká, něco jsme přijali, přijali jsme nějakou teorii a můžeme se teďka snažit jí falzifikovat, dokázat, že prostě je v rozporu s pozorováním. Ale
i když nedosáhneme nikdy plných jistot, tak rozhodně tohle je jakási cesta. A právě to důležité je, že ta skutečnost, že jako nikdy nemůžeme s jistotou tvrdit, dostali jsme ten správný výsledek, nám nezavírá cestu k tomu, abychom se snažili nějaké lepší a lepší výsledky dostávat. Tak jsem se pokusil jako naznačit to, jaká byla ta myšlenka toho empirického, nebo je ta myšlenka toho empirického přístupu ke zkušenosti. Jak jsem říkal, za 14 dní nám profesor Kratochvíl řekne něco o tom, jaká byla ta myšlenka získávání stavění teorií a tedy snahy získávat pravd v antické filozofii s vyvrcholením v Platonovi. Takže zatím. Tak, neskončil jsem snad tak pozdě, takže můžete ještě klást dotazy, jestli máte někdo. Já jsem měl zeptat, jestli třeba ty racionalisty přišly s nějakým protiargumentem. Že je jako přirozený, že ta míra té falsifikovatelnosti přispívá té teorie, že pak je nějak pevnější a silnější. Ale jestli jde nějak obhájit teorie, která třeba je špatně falsifikovatelná, nebo zdá se, že není, ale je nějak formálně pěkná a konzistentní, jestli jde něco říct jako z druhé strany. No, ono právě, když se vezme, jak ta fyzika skutečně chodí, že jo, tak řekl bych ještě takhle. Když se zeptáte experimentálního fyzika, jako jestli dává svůj hlas racionalismu nebo empirismu, tak asi bude hlasovat pro ten empirismus, protože to je jeho job, že jo. Ale uzná ty argumenty, řekne i když, nebo prostě uznává, že nějaká ta teorie, aby se vůbec dalo experimentovat, tak musí být. Teoretici samozřejmě uznají, že každá teorie musí být nakonec verifikovatelná experimentem, ale teď tam bude to i když, kdy přece jenom mají takový pocit, že se tím racionálním uvažováním dá získat víc, než jako by se na první pohled zdálo, že jo. No a to je taková myšlenka, řekněme, kterou já se netvaroval vůbec posuzovat jako její tohle, ale u takových jako velkých lidí, jako třeba Einstein a podobně, nebo lidí, kteří třeba se snažili o to, čemu se říká teorie všeho. Prostě, že nějakým způsobem se dá najít teorie, která musí být logicky konzistentní, a ta logicky konzistentní teorie třeba bude jenom jediná. Jo. Takhle to zní velice vágně, ale na druhé straně, když se vezme, jak to v té fyzice chodí, tak právě řekněme, když si vezmete ten elektromagnetismus a uváděl jako příklad, že jo, tak v roce 1865 tuším, vyšel ten Maxwellova práce, kde tedy doplnil ten člen dd podle dt do Maxwellových rovnic a uvědomil si, že najednou z toho plyne, že se elektromagnetické pole šíří ve formě vln. On jako předpokládá, že asi světlo třeba budou tyhle ty vlny. Ale jako ten empirický důsledek, to ověření, udělal Heinrich Hertz o 10 let později. A najdete spoustu příkladů, kdy ta fyzikální teorie předpověděla nějak z takových obecných principů něco mnohem víc, než bychom od ní původně čekali. Že jo? Řeknu namátku třeba jenom, když vznikla kvantová teorie, tak už byla z teorie relativity a jako samozřejmý požadavek bylo,
že ta kvantová teorie musí se dát nějak propojit ze speciální teorie relativity. Dirac napsal rovnici, které se říká Diracová, a z ní nějak automaticky vyplynulo, něco se vědělo, že jako částice mají. Věděl se, že elektrony mají spin, že jakoby rotujou. Ale jak si Dirac jenom tou úvahou, že se snažil najít rovnici, která vyhovuje speciálnímu principu relativity, to znamená, že ve všech vůči sobě rovnoměrně se pohybujících systémech vypadá ta rovnice stejně a její důsledky jsou stejné, tak z té rovnice vypadlo, že elektron musí mít spin. Jo? Něco, co se prostě nečekalo, že by, nebo co se nezdálo, že by tam nutně muselo být obsaženo. Čili jako v tomto smyslu, jak si, když se vezme obecná relativita, já to nechci, to bychom mluvili dlouho, ale vlastně empirickým základem pro obecnou relativitu bylo, že všechny hmotná tělesa padají v gravitační poli se stejným zrychlením. No a z toho najednou jako nějak vyplynulo, že existují černé díry, ze kterých nemohou vycházet žádné informace, jo? Když to řeknu hodně zkratkovitě. Ale prostě ta teorie, která se snažila vyložit něco v tom smyslu, jak jsem tím končil, že, jo? Že se zkusilo teda nějaká strategie, zkusilo se nějaká teorie, která vyhovuje nebo která zobecňuje to, co, z čeho jsem vyšel, najednou z ní vyplynuly věci, které prostě ani její tvůrci třeba nečekali, že z ní vypadnou. Jo. Pavle, máš tomu nějaký komentář? No. Ano. Mě se z pohledu popraje, jak se dívá na teorie, které jsou úspěšně falzifikovány, ale v nějaké extrémní situaci, třeba jakože obecná relativita neplatí v singulární tělesu černé díry. A kdybychom tu teorii modifikovali tak, že platí všude, kromě nějakého takového extrémního místa s určitou přesností, byla by falzifikována? No, to je právě, řekl bych, když se o tom mluví tak jako obecně, tak uváděl jsem takový příklady, jak vím, že kámen, který vždycky padá k zemi, zítra už zemi padat nebude. Poprvé řečeno si nikdo z nás nevěří, že by k tomu došlo. A nevěří k tomu z důvodu historické zkušenosti, že jednou věcí je, že řada teorií fyzikálních byla vyvrácená a nahrazena nějakou jinou teorií, obecnější, jenže nikdy to není tímhletím, nebo těžko je hledat prostě příklad, který by odpovídal tomu, no teď už to jako nebude platit. Jo? Prostě ukáže se, že ta teorie, která jako je falzifikována a nahrazena jinou teorií, tak ta jiná teorie platí v nějakém větším rozsahu dat, nebo větším rozsahu jako podmínek, že jo, čili to se sám, že jo, prostě třeba klasická mechanika nikdy nebyla vyvrácená v tom smyslu, že by najednou neplatilo to, co se učilo v newtonovské fyzice, ale ukázalo se, že při velkých rychlostech ty pohybové zákony vypadají jinak, čili se rozšířila oblast platnosti. Tohle je to, co já jsem vlastně ten jako pokus, který ukazuje, že neplatí, co předpovídá, ten jako provedený je, ale ona vyvrácená je. Akorát vlastně se to neřeší tak, že by se řeklo, že je totálně špatně, ale řekne se, v jakých oblastech funguje. Jo, že se prostě modifikujete v tom, že se tam chytá oblast působnosti. Čili samozřejmě dál newtonovskou fyziku běžně tady v místnosti používat budeme, přestože víme, že prostě kdybychom tu lítali rychlostí světa, tak platit nebude. Ano, to já jsem řekl špatně teďka opravdu, ale já k tomuhle, tohle je můj oblíbený výrok, že říkám, že fyzikální revoluce jsou sametové. A to v tom smyslu, že, jo, že sice, řekněme, takhle, novináři, když jako píšou o nějakých změnách v fyzice, tak se jim líbí jako říct, tato teorie padla a začíná se na zelený louce.
Takhle to není pravda jako historicky, že jo? Když mluvíme o té klasické mechanice, klasická mechanika pořád se dá používat jenom v oblasti malých rychlostí, že jo? A co jako, ale se mi zdá takové pozoruhodné, že když vznikne ta nová teorie, tak ona umí vysvětlit, proč ta stará teorie tak dobře fungovala v nějaké oblasti jevů. Jo? I když nevíme pořádně, co to je, protože jsme o tom moc nemluvili. A když se to, k čemu se říká obecná teorie relativity, tak to je teorie gravitace, která v podmínkách silného gravitačního pole má drasticky jiné důsledky než newtonovská teorie. A navíc, jako co může být taková jako drastičtější změna, že když newtonovská teorie pracovala s představou síly, tak obecná teorie relativity najednou tvrdí, že žádná gravitační síla neexistuje. Protože to, co interpretujeme jako co se zdá jako působení gravitační síly, no tak to je důsledek toho, že se tělíska hmotné body pohybují co nejrovnoměrněji, nejpřímočaréji v prostoru času, který je zakřivený. Ale ne, že by na ně působila nějaká síla, prostě ta struktura toho prostoru času je taková, že to vypadá, jako by na ně působila síla, nebudu to rozbírat přesněji. Ale co tady, proč to říkám, to chci zdůraznit to, že si ty rovnice napíšete, tak najednou z toho vyskočí, no jo, když si napíšu ty rovnice pro pohyb částic v tomhle zakřiveném prostoru čase, no tak vidím, že přiblížením jsou pro slabé pole, jsou právě ty rovnice newtonovské mechaniky, kdy nějaké členy, které se mi tady přirozeně objeví, interpretujeme jako newtonovskou sílu. Jo? Čili je skutečností, že vlastně ten vývoj fyziky funguje tak, že se vždycky ty nové teorie, které nahradí ty staré, nějak mají nějaký širší oblast působnosti a na té, tam, kde nějak ta stará teorie po leta, řekněme, dobře fungovala, tak jako ta nová teorie umí vysvětlit, proč tak dobře fungovala. Že v tomhle přiblížení prostě to vypadá tak, jako podle té staré nové teorie. Ano, tak já myslím, že ale potvrzený opravdu ten potvrd není ještě úplně uspokojící, protože no vlastně nevysvětluje, proč si ceníme třeba té teorie, která už vyvrácená byla, a my jsme jí teda dali nový hranice, že platí. To prostě my tu newtonovskou fyziku nevyhodíme. To prostě pořád takový používáme jako úspěšnou teorii, přestože víme, že vlastně byla falsifikována v nějaký situaci. My jenom řekneme, dobrá, v těchto situacích už neočekáváme, že to platí. To, že ono to platí, ty nemůže. Ale to nám se zní jako, že jistým způsobem ceníme, že je velká šíře takový, kde očekáváme, že platit bude. Jenže to už není zase v tom čistě poprostně smyslu. To my opravdu nějak sázíme na ty pozitivní předchody, nejenom na to, že jako je náchylná k vyvrácení. Ano, s tím poprem, že tak trošku slyšíte v podtextu, jak to, co říká Pavel, tak co jsem říkal já, že on nad tím popem je poměrně velké nadšení, jako bylo v posledních letech. Jo? Na druhou stranu, tak ani já, ani Pavel s tím zase tak úplně nadšení nejsme. Právě Pavel říkal tenhle důvod. A on je tady ještě jeden důvod, totiž to je s tou otázkou té falzifikace. Ono to zní velice pěkně, jo? Prostě řeknu. Řekněme, ukáže se, abych mluvil o něčem, co opravdu je, tak je, že když se pohybuje něco rychlostí, blízko rychlosti světla, tak urychlit to ještě víc, na to potřebu, řekněme, mnohem silnější elektrické pole, než podle newtonovské teorie. Dobře. Ale, čili já jsem vyvrátil, že ty pohybové rovnice vypadají tak, jak vypadaly podle té staré teorie. Ale tamhle ten muž, a teďka možná mi Pavel pomůže, já si teď nemůžu vzpomínout na křestní jméno Quina. Myslím, že je Persi, ale
Prostě Quine, to jako byl velice význačný filozof, má taky čestný doktorát od Karlovy univerzity. A Dehem to naopak byl, tamhle ho má, jo, vám je tam napsáno, Willard van Orman Quine. A tenhle ten Dehem, to je daleko dřív, to je ještě 19. století. A čemu se říká Quineova, Dehemova téze? Totiž ono je to pěkný s tou falzifikací dobře, jako teorie něco předpovídí, ono to nevyjde podle experimentu, takže teorie je falzifikovaná. Ale teď, co mám na mysli, tady se podívejme, tohle je o něco, co konkrétně se událo. Asi všichni jste slyšeli, že jedním z klíčových experimentů, který dokazuje Einsteinovu obecnou teorii relativity, čili Einsteinovu teorii gravitace, je, že Merkur neobíhá kolem Slunce po elipse, ale pod elipse, která se lehce natáčí při každém oběhu. To stáčení je velice malé, ale jako ku podivu, mně to se zdá neuvěřitelné, ale prostě věděli o tom astronomové v druhé polovině 19. století. Proč říkám, že je to neuvěřitelné? Jo, to stáčení je, že ta elipsa při těch objezích se stočí o 43 sekund za století. Jo, čili ani ne stupeň, ani ne jednu minutu se ta osa té elipsy stočí za 100 let. Jo. To se člověku na první pohled zdá, to se nedá měřit. Ale ono to není ještě tak. Jo. Ono totiž to, že se ta planeta pohybuje, jako ta její dráha stáčí, to způsobí skoro každá porucha, která bude v blízkosti toho centrálního tělesa. Či jinak jo. Řekněme, působení ostatních planet se projeví tímhle stáčením. Když by Slunce bylo trochu šišatý, zase by se to projevilo tímhle stáčením a tak dále. No ale nechme ty ostatní planety, které tam opravdu jsou. Jo? Čili ono to znamená, že se změří, jak teda spojuje ten Merkur. Spočte se účinek všech ostatních planet na to a tenhle ten účinek odečtu z té měřené hodnoty. A když tohle udělám, tak mi zbyde těch nevysvětlených 43 sekund za století. Jo? Jako, když se představíte, že to máte spočítat, to, tak dneska člověk ví, napíšu si nějaký program a zmáčknu knoflík a on to vyjede. Ale v době, kdy prostě všechny tyhle výpočty se dělají logaritmickými tabulkami a tak dále, jo? Čili kdy i to měření, jako ta přesnost, jo, v těch vteřinách, to se nám zdá fantastický, no tak tohle to uměl Leverrier v půlce minulého, teda 19. století, že věděl, že ten Merkur se nepohybuje tak, jak by podle Newtonova gravitačního zákona měl. Jo? No a samozřejmě nešel tak daleko, aby žádal modifikaci Newtonova gravitačního zákona. Prostě tak jako, řekněme, všichni víme, že Neptun byl objeven tak, že Uran a Jupiter na něj působili nějakými, jako nějak působí a on se nepůval přesně tak, jak by se měl, takhle. Uran se nepůval přesně tak, jak by se měl pohybovat, protože byl rušený tím Neptunem, o kterém se nevědělo a který se pak objevil na základě tohle. Jo, tak prostě Leverrier předpokládal, že v blízkosti Slunce je nějaká malá planetka, dokonce jí dal název Vulkán, která působí to stáčení toho perihelia. No, pak se ukázalo, že aby skutečně
ten efekt byl správný, tak by ta planetka musela být tak velká, že by byla viditelná. Prostě tahle ta hypotéza se vyvrátila. Ale co teda se rozumí tou Quine-Dehaemovou tézí? Že totiž ta falzifikace znamená testovat ne jako jeden speciální zákon, ale vlastně všecko okolo. Jo? Jo? Já musím tady si falzifikovat jako pomocí tohle pro posuvu perihelia Merkura Newtonův gravitační zákon, tak musím zároveň umět zjistit, že tam nejsou žádná dodatečná tělesa, která by mohly působit tuhletu perturbaci a že, řekněme, Slunce je přesně sférické a řadu dalších věcí, čili že ten proces falzifikace není tak jednoduchý. Teorie vyhodila nějaký výsledek. Ona ta teorie vyhodila v kontextu celé fyziky, která v té době platí. A čili ta falzifikace v popovském smyslu není vůbec tak jednoduchá záležitost, jak se tak jako formálně zdá. Ten požadavek, aby starší teorie odpovídala lidně, to se říká věci korespondence, že to vyžadoval jen zbor už od kvantové mechaniky. No, myslím, že je hodně vágní smysl. Princip korespondence se používá v kvantové teorii a čili jako v té kvantové teorii to, co říkáte, něco tomu odpovídá, ale jako řekl bych princip, jak bys říkal, jako nemyslím si, že by člověk užíval termín, že princip korespondence pro to, co musí platit, co platí skutečně, že Einsteinova teorie gravitace pro slabé gravitační pole přechází v novou teorii. Jo? Ale jako v jistém smyslu máte pravdu, že jak to funguje v kvantové teorii, tak je vlastně trochu obdobné a tam se používá ten termín princip korespondence. No.